Čau všichni, zdraví Onder a vítám vás u dalšího videjka, aktuálně teda název zní typy bází. Ukážeme si nejběžnější foundationy a to, jak můžou ty jednotlivé báze vypadat a co s tím vlastně dělat, jak toho využít, jak postavit kvalitní bázku, co by měla taková bázka splňovat a tak dále a tak dále. A až budeme mít postavenou teda bázi, tak v dalším videjku se koukneme na to, jak udělat správně lootroomy a jejich vybavení. Takže v tomto videu nebudeme řešit vůbec to, co bude v lootroomě, jak budou rozdělené a tak dále. Následně, v tom následujícím videu se budeme zabývat jenom lootroomama. Tak, postavil jsem tady akorát základní básky, tak jak jsme si ukazovali v tom úplně prvním videjku, to znamená nějaká základní jedna jednička s dvěma dveřma doprava. Pak tady nějaká dvoje jednička, že jo, více místa, a trošku větší báze a začínající. A pak tady mám dvojku, což už je teda jakoby velká báze s velkým prostorem a nejčastěji bývá přes dvoje dveře. Tady v takovýchto bázích můžete očekávat, pokud to není začátečník, nebo začínající báze, teda ne začátečník, ale jako úvodní starter báze hráčů, tak to můžou být báze, ve kterých plánují ti lidé těžit, to znamená, může to být těžící báze. Rozeznat těžící bázi od netěžící báze je docela těžké, každopádně nejčastěji to poznáte tak, že je buď to aktivní, to znamená, je kolem rozsázená nějaké kytičky, když něco zasadíte a potom na to kouknete, tak vidíte, před jakou dobou to bylo aktivní. To znamená, když chcete jít potom na raid, tak byste měli pomocí kytiček zjistit nejčastěji podle kytiček nebo podle toho, když tam bydlíte, tak víte, jestli tam ti lidi jsou nebo hrajou. A tím pádem, když hrajou, tak většinou těží a přinášejí nějaký loot, že jo. Na základě toho víte, že je máte raidnout, protože něco nosí. Když nic nenosí nebo furt prohrávají s váma při fightech, tak je blbost je raidit, protože nic nemají, protože všechno už stejně máte. To je jenom tak jako základní typ rozpoznání báze, jaké jsou. Další typy bází je potom klasická báze, to znamená běžná báze, kterou používáte pro běžný život. Není to starter báze jako tady ty lety a ta už je většinou větší, už má většinou udělaný compound, to znamená je obestavěná stěnama kolem vlastně té báze a je tam udělaný nějaký prostor. Často u takové báze bývá udělaný i prostor pro velkou pec, takže ta buď to je chráněna jenom tím compoundem, nebo ani tím ne. A je to celé obalené, takže už víte, že takováhle báze už většinou je teda není starter, to znamená už je zabezpečená nějakým způsobem, aspoň minimálně, a už se tam dá očekávat nějaký rozumnější loot. Potom už báze, které jsou hodně dlouho na serveru, poznáte tak, že kolem sebe mají postavené cupboardy z TCčky, jak jsme si ukazovali, že díky tím, když se dáte k bázi, tak potom se vám tam nikdo nemůže přestavět, respektive jdou tam stavět jenom žebříky a jak se to jmenuje, žebříky a foundationy prostě, tady střechy, to znamená, dá se stavět vždycky, i když nemáte cupboard, tak se dá stavět z podlaha, floory. Případně taková podlaha, takže když se chcete dostat nahoru, tak můžete přes tohle, případně tam můžete placenout žebřík. Ale tím se budeme zabývat v dalším videjku, to je jenom, ať víte, k čemu ty cupboardy jsou, je to proto, ať tam nemůže nikdo stavit prostě foundationy, nebo si přímo před vaší bázi postavit svoji bázi třeba a mířit přímo na vás a čekat, až vyjdete ven, že jo, nebo vám to prostě strolit, že jo, aby vám to zastavil, tak jak jsme si ukazovali v tom prvním videjku. Co je důležité u báze, nebo říct si ještě, jaké jsou báze, tak další možná báze je báze na velkou pec. Jak jsem vám to ukazoval tady, teď mám více dřeva, byl jsem v outpostu pro nějaké dřevo, takže vám můžu ukázat, jak taková báze vypadá, že jo. Takže bude to vypadat nějak takto. Mně se dneska nedaří stavět normálně. Dostavař na baterky. No, takže takhle vypadá zvenku. Tady potom nějaký vlez, že jo, záleží na vás, kam chcete vycházet. Buď to můžete vycházet jakoby bezpečně, že to budete mít aspoň přes troje dveře, nebo méně bezpečně přes čtvery, takže to může být třeba takto. Tady si můžete přidat ještě jeden trojúhelník.
Jo, a máte jakoby bezpečný výlez do pece, samozřejmě tady tohle musí být zapouzdřené taky. Tak, vycraftím si cauldron, ať na to vidíme i v noci. Tak, tak, takže mám postaveno. A tady z tohohle směru si můžu dát shopfront, který bych zase musel craftit, takže je to prostě součástka, díky které můžete vidět před sebe. Respektive je, to, je tam sklo, prostě je to na 3 C-čka, takže je to stejně složité propalit. Je to něco mezi prostě kamennou a železnou volou, ale díky tomu můžete vidět, takže si můžete podívat, jestli to někdo nečeká, a teprve potom můžete vycházet, tak jak jsme si říkali něco o honeycombech a o airlocku úplně v prvním videjku. Tak, takže tady mám teda honeycomby, mám udělanou básku, tady dovnitř bych vložil teda furnejsku, když bych to rozstřílel. Uvidíte, že to bude normálně stát. Jo, takže mám tady udělanou krásnou bázi. Zapálím teďka ten cauldron, ať všichni všechno vidíme. Tak. Takže tady mám bázi, tady můžu péct a navíc můžu využít, jak jsme říkali, těch honeycomb. Můžu část udělat otevřenou. Takže třeba takto. A zeď. Tak, jo, mám udělanou vlastně přepážku. Můžu to udělat tady, takže on málo kdo jako bude očekávat, že tady si prostě dáte loot roomu, takže to nemusí úplně radit, můžete tam dát případně cupboard, aby vám to zase se tam nikdo nedostal, nebo tam můžete dát prostor na velké dveře. A když tam dáte velké dveře, tak doporučuji teda roletu, ale roleta jde přesto vidět přes ty honeycomby, takže to si ukážem ještě v nějakém dalším videu, jak to vypadá a jak pracovat s dveřma, jak je klást a tak dále. Aktuálně teda máme nějakou ukázku toho, jak udělat básku na pec. A co bychom měli ještě si říct, tak je, že vlastně svoje báze většinou lidi rozšiřujou. Jo, proto byste měli přemýšlet, já jsem schválně tady postavil tu 2.1 s tímhletím trojúhelníkem. A to hlavně proto, že když budete chtít ji mít zabezpečenou a představíte si, že každá tato stěna je ze šutrů, to znamená je na 2 C4, tak aby byla jako stejně zabezpečená i přes tady tenhle ten vchod, tak stačí 2 dveře. Pokud to ale upgradenete na železo, tak už to jsou 4 C4 a tím pádem je nejjednodušší projít skrz tady tyhle ty plechové dveře, pokud nemáte high quality dveře, kdybyste procházeli za 2C1, takže by to odpovídalo stejně. Každopádně, pokud chcete mít tu bázi bezpečnější, že jo, tak je třeba tam přistavit honeycomby, tak jsme si to říkali, nejlevnější způsob honeycomb jsou trojúhelníky, což je to nejméně materiálu, nejméně stěn a za největší výkon, to znamená odolnost proti raidu. Takže mám postavené honeycomby, tady samozřejmě dám zase, většinou to stavím tak, že stavím nejdřív spodky, pak vršky a následně zdi. Vidíte, že můžu otáčet pomocí R-ka, jak to chci stavět. Všechny věci, co se staví, tak se dají otáčet. Možná nějaká ne, ale třeba laser se nedá otáčet, ale většina věcí se dá otáčet. Takhle je soft side, takhle je hard side. Takže takhle je to správně, pokud stojíte venku. Takhle je to správně, pokud stojíte vevnitř. Tak. Takže to tady naplacuju, udělám honeycomby, vidíte, že to je rychlovka. A než to budu upgradeovat, tak si to samozřejmě zkontroluju, že opravdu je všechno tak, jak to má být. Poznám to podle toho, že tam není ten kříž, že jo. Není kříž, není kříž, není kříž. Není kříž, není kříž, není kříž. Dobrý. Tak, takže aktuálně jsem zabezpečil bázi tak, aby byla ne na 2C, pokud je ze šutru, ale na 4, pokud je ze železa, tak na 8 dokonce, ze všech stran, kromě střechy. Takže i střechu je třeba zase, tak jak jsem říkal dříve, vylepšit. A zvednout o jedno patro, aby se tam člověk zaprvé
nedostal, že jo? A za druhé, aby byla zabezpečena. Takže stačí na to pustěny. Většinou ty pustěny dávám proto, aby ta báze byla nižší a dalo se s tím dále pracovat a využít. Ten tvar prostě na další věci, jako jsou střílny a tak dále. Tak, už je noc, takže je to trošku zkomplikované. Udělám tady další kaldron. Dřeva mám zatím ještě dost, takže si to můžu dovolit. A když tak potom zajdu zase do outpostu, ať vám můžu ukázat další stav. Tak, jelikož hraju klasicky na naší zmrt vanile, takže tady negivuju nic. Takže musím jako každý hráč jít do outpostu a nebo farmit. Jelikož já farmím spíše skrz outpost aktuálně, tak jak jsem vám to ukazoval v jednom z prvních předešlých videí. A tak užívám právě ten. Tak, jelikož už si dokraftil ohníček, tak ho tady plácnu, ať vidíme, co si. Tak, paráda, nádhera, úplně luxusní báze, obrněná ze všech stran. A vidíte, že teda skrz tady tohleto je brnění teďka jenom na dvoje dveře. Takže by bylo dobré buď to přidat ještě další dveře. Takže teďka to bude na tři dveře, pokud je to ze šutru. A případně můžu přidat ještě další dvířka. Mnohem ale výhodnější je využít kompaktnosti té báze a zajistit, že raider nebude přesně vědět, kud má jít. Jo? Takže můžete udělat to, že si uděláte těch dveří tady více. A tady dáte prostou stěnu. Takže najednou jsme využili honeycomby, které jsou kolem báze, k tomu, aby když někdo půjde přes dveře, aby se mu to řídilo hůř. A jelikož tady mám ještě kousek prostoru, tak teoreticky tady můžu udělat ještě další propojku a projít i dalšíma honeycombama. Takže teoreticky můžu z té báze udělat úplně jako nepředvídatelný blbinec, tak aby ten raider si nebyl jistý, kud má jít, aby to pro něho bylo co nejefektivnější při tom raidu. A vy mu to díky toho zkomplikujete. Můžete si k tomu napojit další části například. Ale důležité je počítat vždycky dveře. A když vím, že mám plechové, tak jedny, druhé, třetí, čtvrté dveře, než se sem dostanu, takže to jsou 4 C-čka. Když bych šel přes honeycomb, tak by to byly 2 C-čka. Tady do tohoto a další 2 C-čka do vnitř. Pokud to mám ze železa, tak je to dvojnásobek a tím pádem bych potřeboval zase ještě více dveří k tomu, abych se sem dostal. Tak, to jsou teda základní typy bází. Běžná báze, starter báze a potom rozvíjející se nějakým způsobem báze. A vůbec se nebojte toho, že začnete nějakou 2.1, která pro vás je základ a následně ji obestavit. Jo? Spousta lidí staví raději bázi úplně novou na úplně novém místě, ale to riziko, že vás přitom někdo načape a ukradne vám ten materiál, mi přijde zbytečně velké, takže je spíš lepší počítat už od začátku, co chcete plus minus stavět a na základě toho vlastně tvořit ten foundation. Já vám teďka ukážu další část, škoda, že mi vyšla ta noc, ale já se snažím to natočit co nejrychleji, protože zítra musím pracovat a chci mít ten seriál hotový co nejdřív, ať to můžu vydávat jakoby průběžně a ať máte co nejvíce informací ještě než přijdete na náš zmrt server. Vidíte tady Vanilu solo duo trio, takže maximálně 3 hráči, je to kompetitivní. Jsem tady jediný admin, takže ve chvíli, kdy se bude fightit a tak dále, tak je to opravdu hard. Doufám, že to bude hard pro všechny a jde o to tady přežít opravdu celý měsíc, neutéct po prvním raidu, ale opravdu ukázat, že na to máte. Takže doufám, že to budete hrát všichni jako profíci a ne jako nějaké lamy na x2, x3, x6 a nevím co. Prostě Rust je postavený jako vanila a má se jako vanila hrát. Hotovo 20. Pokud to jako vanilu nehrajete, tak to akorát neumíte. A proto koukáte na moje videa, abyste se to naučili líp, abyste se nebali přijít na vanila server a zahrát si tam úplně parádně. Tak jako to na vanilách prostě chodí. Tak. Už se mi vykraftil další kaldron. Můj ostrůvek bude tady zasypaný kaldronama. Tady si tu posvítím na vás trošku. A první, co udělám,
je ukázka dalších foundationů. Takže ukazovali jsme si teda klasické čtvercové designy. Teďka si ukážeme nějaké designy, a už mi svítá paráda. Ukážeme si designy založené na trojúhelníkách. Takže úplně nejzákladnější trojúhelníková báze založená na centrálním trojúhelníku s dalšíma trojúhelníkama v okolí. Se dá ještě obohatit samozřejmě o dalších X trojúhelníků. Už toho máme takovýhle megapatvar, trošku to vypadá jako značka Toxicity. A když to završím, tak můžu expandovat zase až na tenhle ten tvar. Je to výhodné stavět takovéhle tvary, pokud chcete něco atypického a chcete nějakým způsobem trošku schovat loot a nechcete mít standardní bázi. Další možnost foundationu, který doporučuji, jinak takováhle báze je úplně v klidu pro hraní třeba šestičleného týmu. Jo, nemusíte se toho bát. Čím menší a kompaktnější báze, tak tím snáze se vám udržuje upkeep, což je to, co jsme si říkali v prvním videu, to znamená tak, aby báze neupadla, nespadla, tak musíte do ní dávat materiál. A pokud ten materiál nemáte, tak vám spadne, že jo. Takže se snažíme aktuálně, a je to dobré, že to udělali ty cupboardy, že se plní, protože dřív se neplnili a fungovali prostě úplně běžně. Tak je to fajn, protože díky toho jste nucení najít kompromis mezi tím, kolik toho chcete natěžit a kolik chcete jakoby té báze udržet. To znamená, dělat enormně velkou bázi je někdy spíše v neprospěch váš, a tak je dobré se držet trošičku při zemi a opravdu přemýšlet, jestli to stavíte z čeho, jestli máte dostupné zdroje, spíše železo nebo spíše šutry, nebo spíše hakvemko, nebo jakým způsobem to vlastně chcete hrát do budoucna a udržet se na tom serveru, že jo, protože to je základ. Někdy doporučuji mít spíše více menších bází než jednu velkou, protože když vám jedna z nich spadne nebo vám ji raidnou, tak to pro vás není takový tlak a tím pádem nemusíte hnedka jít farmit prostě všechno, nepřijdete o všechno, takže já osobně se držím hesla, že čím víc rozdělený loot, tak tím líp, takže pokud mě chcete vyraidit, tak si musíte najít přibližně tak 20 bází na každém wipeu. Minimálně. A průběžně stavím samozřejmě podle toho, kolik mám materiálu další a další. A některé potom nechám schátrat, některé mi rejdnou, ale prostě pořád mám nějaké. Každopádně teď se bavíme o těch běžných bazích, ve kterých se potom budete pohybovat, takže tohle je nějaký teda foundation základní. Pak mám oblíbený docela tento foundation, který teda se doplňuje o trojúhelníčky. Je zase fajn, protože když to postavíte dobře, tak vlastně vaše centrální část báze je někde v tomhletom trojúhelníku. Pokud uděláte správně to, že dáte dva východy na obě strany, tak ona to není slabina, protože ten jeden může být fejkový. Díky toho nenapovíte raidroom, jak mají vlastně správně jít do centru vaše báze. Takže takhle by to bylo přes troje dveře, že jo? Což je zbytečně rychle. Takže bych to spíše obalil nějak třeba takto, jo, najednou je to prostě raz, dva, tři, čtyři, pět, šest dveří ven, jo, což je mnohem samozřejmě lepší, pokud nepůjdou samozřejmě přes stěny nebo přes vršek, protože největší slabina většiny bází je nahoře a spousta bází se opravdu vyplatí raidit z vrchu. Tak, nezapomínejte ty softsidy a tak. Dva východy jsou fajn v případě, že nebudete mít compound, to znamená nebudete mít tu svoji část serveru zadělané stěnama, těma velkýma highwallama, protože pak už musíte jakoby přemýšlet trošku více nad tím, co a jak. Ty dva východy jsou výborné, když vás někdo dorkempí z jedné strany, tak z druhé strany, pokud dorkempí taky, tak máte větší šanci ho sejmout, nebo když je tamhle fight a vy nemůžete prostě jít těma jedněma dveřma, tak můžete jít druhýma. Je možnost udělat samozřejmě i více východů, proto jsem tady postavil ten trojúhelníkový foundation, protože tady můžu dát dokonce tři nějaké východy a je už na mě, jak jako se speciálně
dovnitř dostanu. Těch možností, jak to postavit, je celá řada. Já se vám snažím ukázat teďka foundationy a přemýšlení nad tím, jak budete vymýšlet svoji bázi, protože skopírovat nějakou bázi z YouTube je nejhorší možný nápad. Prostě to nedělejte, tohle, to je fakt kravina. A můžete ty vchody udělat i tak, že je zastavíte. Když se mi to nepovedlo, a co už. Je zastavíte a vlastně ve chvíli, kdy vejdete dovnitř, tak budete muset jít přes žebřík nějakým způsobem nahoru. A je to výhodné hlavně v tu chvíli, že když vás někdo raidí a budete online, tak se mu hůř bude dostávat do vaší báze. A vy ho budete moct z vrchu obstřelovat. Samozřejmě je možné využívat i nějakých dalších feature. Jo, můžete tady dát prostě před ten východ zase airlock 100%, protože jak jsme si říkali, airlock musí být u každého východu, takže to může následně vypadat nějak takto. Pokud to ale postavíte přesně tak, jak jsem to postavil teďka já, tak budete mít problém s tím, co jsme si říkali někdy v úvodu, že na vaší bázi může kdokoliv postavit žebřík anebo přistavit koně například a využít to k tomu, aby vyskočil nahoru a dostal se tak jakoby na vaši střechu, kde máte třeba schovanou herinku a tak dále. Takže je výhodné, samozřejmě proti žebříku se moc jako neobráníte, ale jsou metody, jak se obránit, to vám ukážu zase v nějakém dalším videjku, nebo jsem vám to už možná ukazoval. Asi jsem vám to neukazoval. Neukazoval jsem vám to. Jo. Takže základní, ať se tam nevyskáče prostě sám človíček, tak je dobré mu to stížit a tím pádem to zastavit celé takhle do toho hranice. Takže finálně by ta báze vypadala ze všech stran přibližně takto. A ten člověk nemůže tušit, že prostě ty jednotlivé vchody můžou být slepé nebo nemusí být, to záleží na vás a na vaší fantazii, jak to chcete udělat, ale základ je, že to bude vypadat nějak takhle. Takže to takový velký trouhelník. Jo, na této straně, když bych přidal ten výstup, tak bude taky trouhelník. Jo, a je to jeden velikánský trouhelník báze. U diamantu, což se říká tady tato báze, tak většina lidí dává cupboard do těchto míst a nemyslím si, že to je úplně moudré, takže se zamyslete, jestli když budete stavět nějaký podobný foundation, jestli nedat ten cupboard někam jinam, nějak ho lépe schovat a třeba tu bázi nějak nevylepšit. Nejslabší místo je vždycky čtverec, takže tady by se hodil potom přidat ještě trojúhelníky, tím pádem je to takový rozšířený diamant s honeycombama a ty honeycomby můžete použít zase pro nějakou schovku lootu nebo případně tam dát cupboard nečekaný a tak dále. To už záleží čistě na vás. Tak, pak tady máme klasickou trojúhelníkové zvěrstvo. Zase rovnou už tady udělám honeycomby, protože jsem říkal, že čtverec je největší slabina takové báze. To znamená, mám tady trojúhelníček pěkně uprostřed a všechno okolo toho jsou čtverce a následně jsou vždycky propojky z trojúhelníku. Zase je to báze přímo vyzývající k tomu, abyste měli cupboard uprostřed. Zase úplně to nedoporučuju, měli byste se nad tím zamyslet, jestli to je dobrý nápad nebo ne. Opět vchod může být dost členitý, například něco takového. Jo, zbytek můžou být stěny a záleží potom, kde chcete mít jakoby loot roomy. Většinou doporučuji mít samozřejmě na standardní bázi více pater. Aspoň 2-3 se většinou hodí, protože ty patra, tak jak jsem dělal tamhle nad tou hlavní loot roomou, nebo nad tou 2-2, tak je dobré ty patra využít i na nějaké věci, jakože bedničky a tak dále. Ono časem, když budete hrát, tak zjistíte, že prostě když v bázi nemáte, tak 100 beden, tak se prostě nevlezete. A platí to i pro trio. Prostě pokud jste schopní a opravdu dokážete ten loot zhánět, ať už jakýmkoliv způsobem, ať už PvPčkem nebo jakkoliv jinak, tak zjistíte, že každá báze je vám malá a musíte to nějak pořešit. Takže tady jenom ukázka toho, jak by mohla být rozčleněná báze
nějakou rozumnou loot roomou pro jednotlivce, pro dva hráče, případně tady by mohl být výlez nahoru do těch dalších pater, kde může být schovaný loot. A pokud máte na základním patře loot roomu s hlavníma věcma, tak si dovolím říct, že to, co jsem tu zatím ukázal, tak je nedostatečné a měli byste tu bázi hodně rozšířit. Takže, to by byly ty základní foundationové hrádky. A podívám se, kolik mám ještě dřeva. Jo, ještě tady mám dost na ukázání. Úplně nejobyčejnější, ale za mě nejlepší hlibásky. Protože prostě ještě nic nepřekonalo. Sakra, postavil jsem to blbě. Takže pozor na výšku. Začíná se klasickýma trojúhelníkama. A potom je to obalené čtvercama. Tady bohužel budu muset zvednout. To je jedno. A propojené zase trojúhelníkama. Tak, tady to schválně dám. Takhle, ať to mám teda vyvýšený vstup. Ten vyvýšený vstup je docela fajn, pokud využijete jednoho takového dobrého efektu, který bych si tady mohl předvést. Jo, to by mohlo jít. Takže tady dám půl stěnu. A tady dám čtverec normálně. A zítku. Tak základní zabezpečení té báze, když tady budu mít, řekněme, nějaký vchod udělaný zase. Já vždycky rád rozšířuju prostě tu bázi o ten výstupní vchod, ať mám vevnitř více místa a nemusím řešit prostě airlock tady ve čtvercích a tak dále. No, každopádně v této bázi bych to udělal takto. Takže když se někdo dostane sem, tak potom bude muset jít tudma. A tady bych tomu človíčkovi připravil takové hezké překvapení. Tady bych dal double doory. Double doory a už se bavíme o výlezu, takže tady double doory, jednoduché doory a double doory. Je to z toho důvodu, že to zase ta forma airlocku, jak jsme si říkali, otevíral by se to tady dovnitř, takže to dma neprojde. Pokud by se někdo dostal až sem a šel by dveřma, tak ho můžete tady bloknout a zase postřílet odsuď skrz ty dveře. A hlavně, když už se dostane až sem, tak tady můžete mít nachystané shotgun trapy, které ho sejmou, takže pokud někdo půjde do té vaší helibásky, tak ho můžete jednoduše tady zabít. Shotgun trapa, která je daná dobře, tak je velice užitečný nástroj proti offline raidům a zdržuje ten raid samotný, což samozřejmě vám zajišťuje důležitý čas, který potřebujete na to, abyste se připojili nebo připojil nějaký váš teammate a zjistil, že vás někdo raidí. Proč mám rád tuhletu bázi? Tak jde hlavně o to, jak vypadá potom následně vršek té báze. Ukážu vám, aktuálně by byly tři patra nahoru v podobném duchu. A ukážu vám to hned tady na tomhletom patře, jak to vypadá. A mám totiž rád, když jednotlivé části té básky jsou udělané logicky a osvědčilo se nám to na zhazování právě helin, že opravdu pokud člověk má tu bázi udělanou dobře, tak ty heliny mu prostě neodbíte a sundáte během jedné salvy z emek, případně pokud hrajete ve třech, tak prostě pár salv z AKčka a helinka je dole. Takže stavím to většinou tak, že dávám vždycky okno, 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 okno. Shop front. Takže takhle, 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 takhle. Jo, představte si to, že to je tak celou dobu. Tady jsou ty shop fronty, které jsou neprůstřelné, takže vždycky můžete kouknout, kde ta helina je. Schovat se, ať vás nenahituje. Vykouknout, začne hitovat, jak přestane střílet, střílíte dál. Jo, jednoduchý systém. Doprostřed a jsou dané vždycky dveře. Takhle, to znamená, vy můžete píkovat a pěkně sledovat ten pohyb té heliny, kde se nachází.
případně využívat toho okna, kterým střílíte. Nedávám tam mříže, je mi to jedno, jestli mi vykradne někdo hlinu, tak získá prostě jeden gír, maximálně dva, natriu tři, teoreticky. A vršek té hliny je udělaný tak, že skopíruju tady tenhle ten. Tuhle tu část a postavím tady střechy. Ty střechy jsou super z toho důvodu, že... No tak, jen třeba. Ty střechy jsou super z toho důvodu, že vlastně, když ta helina letí na vás a vy jste na tom patře o patro níž, tak všechny ty rakety, nebo většinu z těch raket, tak vezme tahleta střížka. Když máte udělané kolem celé básky, tak vlastně máte jistotu, že tu helinu sejmete a nebudete muset tu na té helince nic moc opravovat. Když je to udělané ze železa, tak navíc tady tu dna se dá prokouknout a prostřelovat. Takže když to používáte nebo máte helinu blízko své báze, tak to můžete používat na pěkný defend a bohatě takováhle báze stačí. Spousta lidí vymýšlí různé komplikované prostě básky na to, jak sundávat helinu a já vždycky na to koukám a říkám si jako jo, dobrý, super, je to moc hezký, ale zastane to úplně stejnou práci jako tahleta osvědčená, lety prověřená a stále fungující helibáze. Důležité jsou ty shop fronty, které se střídají s těma oknama, jo? Takže tady se můžu krásně schovat. Když letí heli a nalítává s raketama, proběhnu tady pěkně, vyběhnu až sem, schovám se a rakety mi nic neudělají. Tak, já doufám, že jsem nezapomněl na nic, co jsem chtěl říct. Těch typů bází, takže máme, ještě máme potom část báze určenou na rafinérku. A rafinérka se dá dát tak, a já už mám dehydrataci, takže se zkusím najíst, jestli mi to pomůže. Když bych skočil, tak bych asi umřel. Rafinérka se dá dát tak, že postavíte podobně jako, když chcete stavit velkou pec, tak postavíte ne 4 čtverce, ale 1 čtverec. A kolem toho dáte foundationy. A ten prostřední foundation zničíte. A do tohoto foundationu vyzkoušíte, jestli se dá dát rafinérka. Pokud ano, musíte ji dát co nejvíc rovně, a tak můžete to normálně klasicky zastavit a doporučuji tady dávat jednak tenhle ten rám na dvojité dveře. Ale co je důležitější, tak dát si tam dvojitou stěnu a pokusit se tu rafinérku narvat tak, aby se vám vešla do tohoto prostoru. Dá se to, ale nesmíte mít nejdřív postavené tuhletu část, takže opravdu nejdřív musíte udělat stěny, foundationy, postavit rafinerku, teprve potom tam můžete placenout tuhletu stěnu. Musíte ji postavit dost nízko, tím pádem foundationy musí být dostatečně vysoko, aby se vám to podařilo. Jo? Každopádně tohle ten prostor nad rafinerkou je hodně důležitý, protože tady můžete skladovat další matroš, ale to už se na to podíváme v tom dalším videjku, jak se budeme bavit o stavění lootroom, o tom, jak efektivně využívat prostor a mít co nejvíce místa v bázi. Tak, kdyby mi to trvalo půl hodiny. Já myslím, že solidní. Jsou to ty nejzákladnější, nejběžnější používané foundationy. Osobně se mi to líbí hodně. Na trio, na duo, na solo to rozhodně stačí, takže pokud budete hrát tady na tom serveru, tak doporučuji mít spíše kompaktnější a osvědčené báze, na které jste zvyklí třeba, než stavět nějaké velké blbosti, které potom prostě neuživíte, protože nedokážete hrát 24/7 celý týden. Takže je dobré mít více bází, mít jednu helinu, jednu nějakou hlavní bázi třeba, jednu bázi na pec, nebo udělat pec bázi u báze ze stěn. To si ještě ukážem u stavění, máme to tady na Zmrcervu na naší hlavní bázce, takže když se podíváte na nějaké videjka z tohohle serveru, tak to můžete vidět, jak to tam vypadá, jak to tam je udělané. Já myslím, že jsem řekl všechno.
nestavíte zerg báze, nemusíte řešit stakování cupboardu a tak dále. Pokud postavíte takovouhle bázi, obalíte to stěnama, postavíte kolem jednotlivé cupboardy, tak jak jsme si ukazovali, do těch trojúhelníků, případně do nějakých dalších věcí, tak vám to zabezpečí to, že vám tam nikdo nebude stavět, obalíte to zma, nemůže se tam nikdo přestavět, když tam dáte samku, nemůže tam přiletět hlinou, takže ta báze je najednou mnohem víc zabezpečenější a ty prvky zabezpečení bází si projdem asi v samostatném videu, protože toho je fakt hodně a nechci vás úplně zahltit, myslím si, že 20 až 30 minut na videjko je tak maximum, co je člověk nějak efektivně schopen sledovat. Takže díky za sledování, já doufám, že vám to něco dává. Určitě mi do komentářů můžete napsat, jaké básky většinou stavíte, klidně tam můžete poslat link na jináčí youtubery, na jináčí videjka, ať se můžou lidi inspirovat. Já myslím, že jako vymýšlet nějakou specifickou bázi, kterou, nebo stavět bázi, kterou někdo natočil na YouTube, je prostě kravina, protože pokud to nepředstavíte vevnitř nějak jinak, tak prostě ten, kdo to uvidí, tak vás má větší šanci raidnout. Tyhle ty báze zná každý, ale dají se představit tak, že jsou mnohem těžší a nejlepší je prostě mít těch bází více, že když vás někdo raidne, tak je vám to jedno. Takže na té báze až tolik nezáleží a vždycky je dobré mít prostě nějaké schované stežky, o kterých prostě víte jenom vy a máte tam prostě schovaný ten podstatný loot a prostě vás nikdo nedokáže vyrejdit úplně. To znamená, že vám vždycky něco zbyde. Jak říkám, já mám třeba na serveru, kde hraju měsíc, tak tam mám klidně 20 bází. Ať už to jsou jedna jedničky, dva dvojky, dva pětky, prostě různé báze, různě po serveru, různých radiaček. Třeba u každé radiačky mám třeba dvě báze, dejme tomu. Takže když mě někdo raidne nebo někoho hledám, tak se mi potom stačí tam spawnout, vzít zbraň první a jít fightit. Případně když někoho hledám, tak potom můžu pomocí těch spacáků, které mám u cupboardu, protože teďka je to změněné, že musíte mít spacák u cupboardu, jinak se vám rozpadne. Takže když chci mít zaplavenou celou mapu spacákama a potom někoho hledám a vím, že mi utíkal prostě tamhle tím směrem, tak se prostě jednoduše zabiju, spawnu se někde tam a počkám si, až kolem mě proletí jeho helina nebo proběhne jeho tým a tím pádem zjistím, kde bydlí a vím, že mám jít tam třeba pro tu danou věc, pro ten daný loot, nebo že ho tam mám počkat prostě s double barrelkou a vzít si ten gear zpátky. Prostě klasický zmrdský hraní. Tak jo, úplně jsem zapadl do židle, koukám. Teď už to je fakt snad všechno, veškeré informace ohledně základních typů bází, základních jakoby používání bází. A jediné, co jsem tady neukázal, tak jsou trezory. A trezory vám ukážu v příštím videu, protože je to něco dost podstatného. Tak já vám děkuju za sledování, těším se u dalšího videjka a hlavně se těším na zmrceru, že si sem přijdete zahrát a neutečete po prvním raidu, ale ukážete, že opravdu vydržíte až do konce celý měsíc. Jsem na to zvědavý a věřím, že se tady kolem toho serveru vybuduje fakt kvalitní komunita, která bude spolu fightit a vždycky po fightu si napíše GF, good fight, a ne ta strana, která vyhrála, ale ta strana, která prohrála, a že to tady bude prostě šlapat o 106. Těším se na to a to je asi všechno. Tak jo, poslední rozloučení. Čau čau, zdraví Onder. Jinak fakt sorry, že mi to vždycky trvá to loučení, jenomže mi je prostě líto, že už se neuvidíme. Teda pokud nekliknete na tyhle ty dvě videjka. Nebo když nedáte odběr, že jo. Já prostě nechci mít 50% neodběratelů. Dělej, klikni na to!